Honza sám říká, pozadu jsme v nastavení hlav. Tak co s tím za těch 9 měsíců se dá dělat? No já jako jim dávám nějaký jako mota, jo, těm klukům. Myslím si, že oni ani všichni nechápou, stejně jako ne všichni třeba z realizačního týmu, ale občas mi něco tak blikne v hlavou. A tak já vždycky, jako zásadní pravidlo je, že vyhrát je vždycky lepší, než prohrát. Ty vole, tak zásadní to je perfektní, ty vole. Zásadní tohle, vole. Tohle, ty vole, na to si stoupnu. Ale licence. Ale vy si to neuvědomujete, ty hráči, a myslím si, že i Švanci, vždycky na to hřiše šel s tím, aby to tak bylo. Ty hráči se nikdy hrajou svůj vlastní zápas. Prostě tak to je. U něj to bylo hodně teda. My jsme to museli vydržet. Ale proto je to kolektivní sport. Protože, a proto já mám rád fotbal a veškerý jakoby společenské aktivity, kde je víc lidí. Že prostě nejste v tom samé. A další jeso, který třeba ten klukům jsem dával, tykon, nebojte se vyhrát. Protože opravdu ty kluci se bojí, že to nezvládnou a potom ten jejich výkon není takovej, aby byl na 100%, ale je prostě trošku blokovaný. A když ono se něco nepovede, tak prostě padají trošku dolů. A tahle ta mladá generace, anebo ten tým, který nemá úplně, řekl bych, nechci jít vyučí osobnosti, protože jsou to ještě mladí kluci, ale tam, je, když jste v lize, tak vám pomůžou ty starší spoluhráči, kteří mají nějakou zkušenost a vemou i tu odpovědnost na sebe. Tady u toho mladého týmu to takový není, ale z mý vlastní zkušenosti i u jiných mládežnických kategorií ty hráči se vám a ten tým se vám mění třeba každý 3 měsíce. A proto i třeba bylo spousta takových jako změn, třeba neočekávaných, ale my jsme to cítili v tom realizáku, že zrovna tenhle ten hráč v tu danou dobu pro ten tým bude potřebný. A to, co potřebujeme my, aby v tom týmu fungovalo, že každý hráč je svým způsobem nahraditelný. A ono to jakoby ve většině případů je. A v těchto těch jakoby mladých týmech je to potřeba, aby ty hráči cítili, že opravdu jde o kvalitu a ne o něco jiného. Samozřejmě i se vám stává, že vám zavolají třeba hráči, proč tam nejsou, a vy musíte mít ten argument pro tohohle mladého kluka, abyste ho nestratil a zároveň ho přesvědčil, že ta nominace teďkon byla správná nebo byla oprávněná, ale že pro něj to není konec. Či jako, že ti zavolá normálně hráč, že není v nominaci? Ano. A ty jsi nevolal? Do Barcelony. Oni mě ale nerozuměli. Ale Jirko, ty jsi protřelý zahraničím. Vnímáš to jako problém nás, Čechů, obecně, že máme třeba problém v hlavách, nemáme dostatečné sebevědomí, zdravé sebevědomí. Musel ses to i ty učit vlastně, nebo to zahraničí tě naučilo? Je, v tom hokeji třeba je vidět pár hráčů, kteří mají obrovský sebevědomí. A je to na nich vidět při těch zápasech a pak jsou hráči, kteří to mají nakloněný, jo? Že se jim povede jedno utkání, vystřelej, udržej si laťku, pak se jim jedno, dvě utkání nepovedou a jsou zase na tým nulovým bodu. A zase jim hrozně dlouho trvá, než vylezou nahoru a ten žebřík. Ale když třeba takhle vezmu z tohohle toho, kdo má to sebevědomí, tak já musím zmínit Kubu Voráčka, ten má neskutečný sebevědomí a je tak nastavený v hlavě, že i vidět ty výkony, když se mu úplně nedaří, týmově nedaří, tak on si prostě věří a jde si za tím svým cílem, se kterým vlastně on vstupuje na ten let. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.